se mnou. Standa! Já takže prohlídka mého života. Takže potřebuji rychle zdrfit. Potřebuji být hrozně rychle. Moje židlička pro srdce. Nejlepší. Když někam jdu na výšku. Chybí mi tu ještě můj satelit. To víte, musím zaměřovat ty telefony, kam všichni volají. No nic, tak vrhneme se na první pohled. Že tohle už naznačíme tak po pátý. No nic, takže tech 3, kola, nohy. Mě už to nebaví. Prostě vám to ukážu. Kola, nohy. Proletadlo. Ruce, zadu. Disky, hoverblady, satelit, odhazovač a rušička, taretky, plazma, railguny, plazma, učený, nanotech, a to je všechno, takže asi zavrhneme napřímo ty bitvy, protože mě už to nebaví. Pozor, kamaráde. Jo, už jdu. Ty jsi to nepřijmul? Ne, já jsem byl v testiáku. Takže já jsem v další bitvě, takže vám aspoň ukážu. Už to neba. No a tak když je to neba, tak to je na hovno natáčet. Super, takže můžeme možná jen vyvatovat. Jo, to je pravda, protože my už to natočíme asi po pátý nebo po kolikátý a... No vlastně já vám zatím můžu říct teda o tom tech 3. Sice to neuvidíte, ale on vám to tady už popisoval, tak Petr vám to už popisoval, takže kola. Takže kola v Hell, T6, T5, T4, T10, všechny druhy. V Hell, prostě ty T1, co máte od začátku, ty jsou prostě základní, no. Pak jsou T2, ty jsou vylepšené. Prostě u všeho, u čeho je takový ten znak, to je vylepšení toho předchozího. Pak je v Hell T3, v Hell T4 vylepšený, v Hell T5, v Hell T6 vylepšený. A až po Hell 10. A v Hell Steering to zatáčí a v Hell nezatáčí. Pak je tady Walker Leg, to je prostě chodící noha. Ježiš, ty si bojuj. Pak je tady, s tou prostě můžete skákat s nohou, líst po zdech a běhat. Rudder a Aerofield, to jsou dva druhy křídel. Rudder, to je zadní křídlo, to je to malý. A Aerofield, to je prostě velký křídlo. Tak. Díky tomu můžete lítat a ještě když tomu přidáte tady trysky. Pak je tady Armored Helium. To je vlastně jako balonek naplněný heliem, protože to vás nadnáší. Pak je tady tryska. Tryska, to je prostě tryska, která vás popohání, to je nejprimitivnější věc, co existuje. Tak, pak je tady Hoverblade. To je něco takový, jak to je prostě lítáku, to je prostě, jak se to jmenuje, vrtula taková, která vás, to je vlastně vznášedlo, no. Pak je tady Radar Jammer, to je rušička. Pak je tady Alignment Receiver, to je odhazovač vlastně, to když se zastavíte, zmáčknete F a máte ho namontovaný, tak vás to odhodí. Pak je Enemy Radar, to prostě zaměřuje nepřátelé. No pak kostky, je tady Armored Inner, to je prostě taková ta Armored Prison, to je prostě a Armored Terra, to je, no a pak hlavně Cube, to je prostě kostka. Jsou tady různý druhy barev. Až po, no a pak je tady ještě Hello.
To je maximálně, ale na Halloween přidali, jaký byl Halloweenský update a teď je Hello Cube, Hello Terra, Hello Prism a Hello Inert. No pak tady, no a na Halloween taky přidali Hello Foil a Hello Rudder, to jsou křídla. No pak můžeme přijít tady elektroplateům. Elektroplaty to jsou vlastně jako takový brnění pro vás. To když si dáte na stroj, tak prostě to třeba, tak do toho třeba někdo vystřelí 4krát něčím a prostě se to třeba rozbije. Ale bude to chránit vaše bloky. Pak je tady front mount a top mount SMG. To jsou taretky. Front mount to se točí doleva doprava. Dá se říct. A top mount to je vlastně řekněme, že front mount to je taretka dopředu. A top mount to je prostě nahoru. Pak tady máme plasma launcher. Plasma launcher to je vlastně něco jako dělostřelec. To vystřelí takovou kouli, která vybuchne jakoby, a udělá takový kruh a ten poškozuje. Který ale hned zmizí. Pak je tady rail cannon. To vystřelí kus laseru, prostě to vystřelí laser a ten, koho zatáhne, toho zničí, poškodí. Pak tady máme nanodestruktor. Na to já jdu, protože to je dost dobrý. Protože můžeme healovat naše přátele a ničit nepřátele. A to je všechno z tohoto popisování, takže jsi ještě v bitvě? Dá se říct. Ano, přesně tak. Super, takže my už jsme 5. Ano. Já mám i 5 letadílko, takže to je žužel. Já můžu to pryč, tak. A další bitvu asi ještě ne, protože se tě nepozvali, Mně ještě nic nepřišlo. Akcept. Tak vidíte akcept, ale můžeme jít do bitvy. Máte tam různý druhy bitev, je to BP, když dáte prostě B a P, tak vás to dá do bitvy prostě jakoby na testák. Když dáte BB, tak to je prostě normální, kterou máme vlastně teď. No. Ale, a pak je tady ještě boss battle. Zvuky v pozadí, za to se omlouvám. Aha, a mě to googlo. Mě to odpojilo, teďka diváků mám důkaz. No přesně tak. Takže jdeme ještě jednou do bitvy. No, já nechci načíst, ale už to načetl. Na to tvrdne. Tohle je normální bitva. Sekáš se. Já? Ještě tak já něco vyzkouším. Lepší? No nevím, ale trochu se sekal. To nevadí, tak to se někdy stává. No zase trochu. Neřeš. Slova si nenecháme. Teď jak budete moc vidět, tak uvidíte moje letadílka. Jo, počkej. Tak vidíte. Tohle je letadlo. A jsou plasma guny. Tak leď. Kdyby se tady on nemotal, tak už bych letěl. Vidíte, že je to docela lehký. Máš trysky. Mám 2. Tak to je málo. Není, tak. Do toho si chci jednou postavit, takže jak na to tutoriál. Hele, jak se plasma guny hodí? Jak se ty hoděj? Shield. Neubíraj. Au. Sekáš se a hodně. To nebylo hezký. Nebylo vůbec hezký. Se mi nelíbí. Jste viděli, mě zničili na jednu ránu. No je protože já jsem... Jak si nemám přidat, tak jsem v prčicích. Máš ještě 2. Ano, jenže jste mě neodletěl už. Možná kdyby jsem měl... Ne. Jedný healera. Je po mně. Já dám exit game. Já dám tady exit battle, tak... A já ještě vám ukážu můj stroj.
Které je tam lepší teda. On normální jezdítko prostě káč. Je bezvadné a kdyby bylo, tak jsem proti těch. Takže... No nic, to asi tak už všechno pro to, my půjdeme teďka začít další video. No hele, já bych dal ještě jednu bitvu. No tak moment, 10 000, super. No, jo. Pardon. Takže budu potřebovat ještě toto. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 15, čumujeme celý růžový auto, když jsem skoro 6. Asi nebudu kupovat. Tak to bude asi všechno, už nebo ještě do jedné bitvy. Ano, půjdeme ještě do jedné bitvy. Tak jo, a hned jak já umřu, tak prostě se s váma rozloučíme. Jo. Tak Ano, asi a ještě jsem přemýšlel o livestreamu, napište, jestli chcete a co chcete, aby jsme natáčeli. Jo, to vám vypíšu ještě pod video. A tady to je boss battle. Co kdo může hrát? Ano, boss battle, to jsme nezmínili. Buď to můžete být vy boss, nebo proti bossovi. To je náhodný proti bossovi. Vy boss, to není náhoda. To vás někam připojí. Vždycky jste nejlepší vy. No, někdy vám to, někdy vás to hodí 9. A to už je nehezký. Ale ne, to je hodně málo stává. To je jako co? Nevím, nějaká svině. Aha, no tak dobře, tak ne, když jste jednu ráno vystřelí a už zabíjí. Jo, tak to je bombardiák. No, bombardia. Pozor, jde k tobě. Fakt jo. To až jako nebojíš. Ne. Tak pojď obsazovat. Ne, já ho chci killnout. Ano, tady musíte. Tady musíte hodně poškodit nebo killnout. Au. Jediná možnost. Viděli jste? A jsi brdžicí. To bylo jeho poslední na uměte. Yep. Vidíte na černý, počkej, to jsou černý bloky, aha. Ano, jsou černý. Já myslím, že už je skutečně zničený. Jak má velký auto, to mě štve, proto ho jen tak nezabije. Já mám tak malinký. Ne. Takže, vidíte, 11. Vydělal jsem míň, protože opravdu taky něco stojí. Ano. Jo. A já bych si mohl koupit 3 rail canony. Laseráče. A proč? Já potřebuji 5kový, 35kový. A nebo si odemhnout kola. A to milí diváci, to je jasný. Potřebuji kola. Že to je dál, protože to se mi hodí na další týr. Ano, a já potřebuji rozebrat moje letadlo. No, takže my už se sama loučíme. Ano. Nazdar.